All right, before we move to the second section on how history dealt with singing, I want to finish a small section from my first presentation. Ještě než se dostaneme k druhému tématu, a sice vývoji liturgické hudby v dějinách, tak bych ráda dodala něco, čímž zakončím to své první téma. We were talking about how we can understand each other. Mluvili jsme o tom, jak si lépe porozumět navzájem. Even though we have different musical tastes. I když máme různě vyvinutý a různý hudební vkus. I have found this text in Philippians 1. V první kapitole listu Filipským je tento text. 2 verses. A 2 verše bych si ráda dovolila přečíst a přečtu je já, a to jsou verše 9 a 10. A za to se modlím, aby se vaše láska ještě víc a více rozhojňovala a s ní i poznání a hluboká vnímavost, abyste rozpoznali, na čem záleží, byli ryzí a bezúhonní pro den Kristův. All right, and I take these 2 verses apart into separate sections. Ráda bych ty 2 verše oddělila. I have noticed in my experience as church musician ze své zkušenosti sborového hudebníka, that some people are very refuse praise songs entirely. Some people in church refuse praise songs. Jsem si všimla, že někteří lidé tíhnou k tomu, že jakékoliv chvály nebo moderní hudba je něco, co prostě odmítají. They are very adamant and very convinced. Jsou velmi tvrdohlaví a velmi jasně přesvědčení. Praise songs are from Satan. Chvály jsou od ďábla. And bringing guitars and drums, whatever, is from Satan. Stejně tak jako kytary a bicí. And then some years would pass. Po několika letech ti samí lidé, and the children of such people would grow up, become teenagers. Zvláště když mají děti, ze kterých se stanou teenageři, kteří vyrostou. And all of a sudden they would come home with a guitar and sing praise songs. A najednou ty jejich děti začnou hrát na kytary a zpívat chvály. So this is a big problem for the parents. A oni najednou zažívají veliký problém vnitřní. Because they know their children. Milují své děti. They know their children are spiritual. Vědí, že ty jejich děti prožívají svoji víru v Boha. They love the Lord and they love the church. Milují Hospodina, milují církev. But now they bring the guitar and the praise songs. A přesto hrají na ten ďáblův nástroj, na kytaru, a navíc zpívají ty ďáblovy písně chvál. How do you deal with that? Co s tím? You tell your children go away? Vyženete děti z domova? I don't want to see you anymore because it's from Satan. Vydědíte je, protože hrají ďábelskou hudbu? We don't do that. To asi těžko. Because we love our children. Vždyť je milujeme. So in a short time, these people who were so strict and so defending this other view, they changed. A najednou v životě těch lidí, kteří byli tak jasně, jak si stáli na jedné straně, měli jasně formulované názory, které nepřipouštěly nic jiného, tak oni jsou ochotní připustit i jinou možnost. And what was it that made them change? Co je změnilo? It's their love for their children. Láska, kterou mají ke svým dětem. When you love somebody, you see that person differently. Když někoho milujeme, vidíme ho jinýma očima. When we have problems with our children, we talk to them. Když máme problémy s dětmi, řešíme je tak, že si s nimi promluvíme. And we establish dialogue. Prostě spolu mluvíme. And we ask questions. Ptáme se. Okay. What is it that in this music is important for you? Co v té hudbě tě tak přitahuje, co tě tak oslovuje? Why and what is it that you're lacking in the hymns? A co vlastně chybí v těch písních ze zpěvníků, které normálně zpíváme? How do praise songs help you to worship? Jak to, že ti ty chvály pomáhají lépe uctívat Pána Boha? And once you have that dialogue open, a jakmile obě strany spolu začnou mluvit, there comes understanding. Přijde i vzájemné pochopení. And guidance, of course. A vedení. Because our young people need guidance. Protože
I když jim nasloucháme, neznamená to, že se zbavujeme svých rodičovských možností. So I found this principle reproduced here in Philippians 1. Apoštol Pavel v listu Filipským 1. kapitole dává několik typů, jak vést ten dialog. And this is Paul's wish for the church. To je vyjádření Pavlova přání pro ten filipský sbor. He starts with prayer. This is my prayer. Začíná tím, že řekne, za to se modlím. How often do we start our discussions about music with prayer? Jak často začínáme žhavé diskuze ve sboru tím, že se společně modlíme? Or do we have discussions? Maybe we just have judgments. Je to vůbec diskuze, když mluvíme o hudbě? Není to vzájemné osočování? I can guarantee you, if you start with prayer, there's a totally different basis for discussion. Ale každá diskuze, která začne modlitbou, se najednou děje v jiném duchu. Because we place ourselves under the Spirit of God. Najednou cítíme, že to je duch Boží, který nás vede, když mluvíme. So start with prayer. Začněte modlitbou. What is the second element? Co je ten druhý prvek? Love. To je láska. And you know, this crisis with music in the church krize, která se týká hudby v církvi, is really a good learning experience about loving our brothers and sisters. Je, myslím, takovým dobrým lakmusovým papírkem toho, jak skutečně hluboko milujeme své bratry a sestry v Kristu. Even if they are very young. I když jsou třeba úplně mladé. Because we have a tendency to say, oh, they're young, they need to obey, they don't know what's good, and we'll just ignore them. They have nothing to say. Starší generace má někdy pokušení zhlížet na ty mladé a říct, že oni nic nevědí o životě, proč bychom je měli poslouchat. So if we treat our young people like that, we are not surprised after 10-15 years there are no longer any young people in the church. Pokud k mladým lidem zaujmeme takovýhle postoj, asi není úplně překvapivé, že po 10-15 letech žádní v našem sboru nebudou. So really loving our brothers and sisters, even the young ones. Milujme se navzájem, bez ohledu na věk. Those who do not dress appropriately. I ty, kteří se neoblékají úplně vhodně. Those who come in jeans and with terrible hairstyles. I když přicházejí do sboru a mají na sobě džíny a číro. If they come to church, that means they are looking for something in the church. Protože to, že přijdou do sboru, znamená, že hledají něco hlubšího. And they need our love. A i oni si zaslouží naší lásku. And being surrounded by us. A to, abychom byli kolem nich, v jejich blízkosti. Carried by us, the older ones. A abychom se navzájem nesli. All right, so I need to go faster. All right, so prayer and love. Takže je to modlitba, láska. And through love we open the way to speak with each other, to discuss. Díky tomu se otevře prostor, ve kterém spolu můžeme mluvit. We gain knowledge of the other. Začneme se navzájem poznávat. We study the Word of God and we gain depth and insight. Studujeme Boží slovo a díky tomu získáváme hlubokou vnímavost. And something very important, we need to learn to discern what is best. A potom je další důležitá věc, musíme se naučit rozpoznávat, co je dobré. What is best about, according to the Bible? Co je rozpoznat, co je nejlepší podle písma. What is best for us and what is best for the young people or the other group. Co je nejlepší pro nás, ale co je nejlepší i pro ty, kdo mají jiný názor než jsme my. And then to be pure and blameless. Abychom byli čistí a bez viny. So it is a very long journey. Pavel popisuje dlouhou cestu. A journey of studying the Word of God. Jejímž základem je společné studium písma. A journey to be informed about music. Též studium toho, jakou má vlastně hudba podstatu. And that's what we're doing right now. Což je naše téma. And the journey to find out what is really appropriate, pure and blameless. A přemýšlení o tom, co je vhodné, co je případné, co je čisté a co je bezúhonné. All right, let's move to our next presentation. Pojďme se posunout k mému druhému tématu. And this section deals with how the church dealt with problems similar to the ones we have now.
A sice pojďme se společně ptát, jak se církev potýkala s podobnými problémy, které řešíme dneska v minulosti. Can we get it comes on? I don't want it on progressively. I want it on the total thing. Can you ask for? Mohl by nám někdo pomoci tady s technickou věcí, už běží. So, what we are talking about is bringing in elements from the secular world. Okay? Yeah, I want the whole thing at one. It comes progressively. Prosím, aby se tam objevilo celý najednou a ne the whole slide at one time. Okay. All right. So there's nothing new to our problem. Náš problém není nový. The problem we have today, to, co dnes řešíme, has been there forever. Církev řešila vždycky. Since biblical times. Od doby, kdy byla napsána Bible. And the problem is, can we borrow from the secular world? Jeden z problémů je v pořádku, když církev používá elementy, které pocházejí původně z sekulárního světa? Already in the Bible there was borrowing. It's okay. Už v samotné Bibli se něco takového děje. And that is a very normal phenomenon because music changes through times. To je přirozené, protože hudba se během dějin proměňuje. Music is related to culture. Hudba je fenomén, který je kulturně podmíněn. And for those who are old enough, you know, music has changed through your own life. Okay? Ti z vás, kteří už mají šediny, vědí, že během vašeho života se hudba, která se hraje, velmi radikálně proměnila. So there is necessarily change and variety and diversity. Patří prostě k povaze hudby, že se mění, že je rozmanitá, že se proměňuje. The interesting thing is that there were during movements of revival or reform. Je zajímavé, že během doby, kdy církev procházela reformací a proměnou a oživením, we see a sudden increase in borrowing from the secular. Tak se zároveň děje to, že je typické, že si církev začne jakoby používat, vybírat některé elementy pocházející z sekulární hudby. So I'm not going to comment on all these. I think people can understand from the screen. Nebudu se close to English. Nebudu se jaksi zmiňovat o úplně všech těch bodech, které tam jsou, ale jakož všichni mluvíte anglicky, tak si to přečtete. All the periods through history you can follow in church music and follow change. Okay? Všechny periody, všechny typické hudební styly procházely změnami. Okay, so from the biblical times, the Old Testament, the New Testament, to the Middle Ages, the Renaissance, you just go through. Od starého zákona přes nový zákon, středověk až po renesanci, baroko, klasickou hudbu, romantismus až do 20. století, hudby 20. století. Vždycky to tam bylo. So a short look at the Psalms. Okay. Pojďme se velmi krátce podívat na žalmy. Where do we find secular elements in the Psalms? Jaké sekulární, světské prvky se objevují v žalmech? You know that some psalms have titles and they give us the title of the tune, the melody. Víte, že některé žalmy mají podnadpis, ve kterém je řečeno, na jaký nápěv se má ten žalm zpívat. So Psalm 22 says, sing this to the melody, doe of the morning. Například žalm 22. říká, zpívejte tento žalm na melodii čeho ráno? It's a colon. The white bird. Rosa? Je dove? Dove? No. Doe is dove? It's something. Yeah. No, it's a deer. Laně za ranních červánků. Okay. So there's nothing sacred with a deer. Okay? Laň není svatá, posvátná Or věc. sing to the melody lilies. Nebo zpívejte na melodii, je tam řečeno podle lilí. So are lilies sacred? Not that I know. Asi lilie také nebudou úplně ten nejposvátnější Psalm předmět. 56, dove on distant oaks. Nebo žalm 56. to je holubice na vzdálených they're dubech. white, you know, like angels, but they're not holy. Zase, velmi pravděpodobně se jedná o nějaký světský nápěv. So very early biblical examples that secular elements were
used within the sacred music. You know, psalms were the liturgical music for the temple. To znamená, že už v samotném písmu máme doklady toho, že sekulární vlivy, hudební vlivy byly používány v bohoslužbě, která byla v chrámu. Let's just talk quickly about instruments. Pojďme zmínit něco o hudebních nástrojích So the main instrument in the temple were the harps. Hlavní nástroj používaný v chrámu byla harfa. And even today the harp is associated with heaven. Heaven? Okay, heaven. I dnes je to nástroj, který v nás vzbuzuje pocit spirituální, spojený s nebem. Heaven, huh? Heaven, I said yes. heaven. So when any classical composer wants to represent heaven, he will bring in the harp. Jakmile skladatel vážné hudby chce vzbudit ve svých posluchačích pocit toho, že se dostáváme do nebeských sfér, použije harfu. Just look at some of the operas, the great operas. It speaks about heaven, you will have the harp. Jakmile, typické je to pro operu, jakmile se ta arie týká nebe, objeví se tam harfa. So the harp is associated with angels. Huh? Protože harfa je nástroj, na který hrají andělé. And probably because the harp was used in the temple. Okay, the first official place sanctuary uses the harp as a main instrument. A ten hlavní důvod je pravděpodobně právě v tom, že harfa byla hlavním hudebním nástrojem používaným v chrámové liturgii. So we can ask the question, is the harp strictly associated with temple music, with sacred music? Pak je logicky přichází otázka, znamená to, že harfa je tedy exkluzivní nástroj používaný v chrámové bohoslužbě? Well, you will be surprised to hear Možná vás překvapí, že není tomu tak. Actually, the association, the harp was associated in the Old Testament with something that was totally opposite to worship. Dokonce v těch starozákonních dobách byla harfa používaná v kontextu, nebo vytvářela asociace, které byly úplně opačné, nežli ty, které se týkaly chrámové liturgie. If you read the prophets, the books of the prophets especially, you will notice the harp is sometimes used to prepare the mind of the prophet for inspiration. Prorocké knihy říkají, že harfa byla používána k tomu, aby připravila mysl proroka k přijetí nějaké nadpřirozené inspirace. To by se nějak jakoby týkalo bohoslužby. But what is surprising is that the harp was used by prostitutes to seduce men. Ale možná nás překvapí to, že harfu používali též prostitutky, když se snažili svést své zákazníky. So how come that the harp which was used for that is used in the temple? Jak to, že nástroj, který byl používán pro něco tak jaksi špatného, byl zároveň používán How can you worship God with an instrument bohoslužbu? that's used for prostitution? Jak můžeme uctívat Boha nástrojem, jenž byl zároveň používán pro účely prostituce? Well, the answer is very simple. Odpověď je prostá. There is no holy instrument. Žádný svatý nástroj neexistuje. Instruments are instruments. Nástroj je prostě nástroj. They belong to a certain culture. Patří do kultury, do své And kultury. they're used by anybody for any purpose in that culture. A každý v té kultuře ho může použít pro jakýkoliv účel. The difference was in the playing. Ten rozdíl byl, jak se na tu harfu hrálo. You do not play an instrument for seduction in the same way as you played for worship. Nehrajete na harfu stejným způsobem, když se snažíte svést zákazníka, stejně jako když se snažíte oslavovat Hospodina v chrámu. So when we chrámu. have problems today with guitars maybe or bass guitars, electric guitars. Náš problém, který máme třeba s elektrickými kytarami, s baskytarami, remember, there is no sacred instrument. Vždy pamatujme, neexistuje nic takového jako posvátný hudební nástroj. They become associated in our minds as sacred or secular. Jenom naše mysl vytváří ty asociace, které ho spojují s tím, že je něco posvátné a něco světské. But God did not have a problem to use the harp in the temple. Nicméně Bůh neměl problém s tím, aby nařídil, že harfa má být používána v chrámu. Even though it was used for immoral purposes. I když byla současně v té své kultuře používána pro nemorální věci. And it věci. was God who dictated to David what about the organization of music in the temple.
A byl to sám Hospodin, který dal Davidovi pokyny k tomu, jak má být ta chrámová bohoslužba organizována. All right, let's move. I have to move fast again. Pojďme udělat velký krok v dějinách dopředu. The church fathers. Církevní otcové. The church fathers dealt with similar problems. I oni řešili takový problém. They had especially problems with instruments. Který se týkal specificky hudebních nástrojů. The use of instruments in the church and borrowing from the secular. Tedy jaké hudební nástroje může používat církev a zdali je správné, aby církev využívala světské prvky v bohoslužbě. It was very common. Bylo velmi běžné. In the first 4 centuries, the time of the church fathers, během prvních 4 století, tedy době církevních otců, patristické to borrow tunes, melodies from the secular world or from the what should I say, from heretics. Že církev používala nejenom nápěvy a melodie z sekulárního světa, tedy pravděpodobně jiných náboženství, ale také i z prostředí heretického. Ephraim, who was the church father in the 4th century, did this very freely. Efraim Syrský, který byl církevním otcem žijícím ve 4. století, to dělal velmi jaksi volně. He was trying to combat the heretics, the Arians. Ve své polemice nebo boji s Ariány, tedy heretiky tehdejšími. The Arians spread their truth or their lack of truth, their heresy, through songs. Ti Ariáni také své učení, které považujeme za heretické, rozšiřovali pomocí písní. So he said, fine, I'm going to borrow your melodies, to new text the truth, and you will sing them to the same melodies. A Efraim tu jejich melodii použil, pozměnil v ní slova tak, aby ta slova byla ortodoxní, ale vlastně měl tu stejnou melodii. In around 1200, Saint Francis of Assisi kolem roku 1200 žil svatý František z Assisi. Reacted against the formalism of the church. Jehož nebo hnutí, které založil, bylo reakcí na formalismus církve. The congregation had been prohibited from singing in the church. Tehdy nebylo běžné, aby to shromáždění zpívalo během bohoslužby. So he created a number of songs. A František tedy sám napsal několik písní. And they were structured and patterned on the secular models. Které byly vytvořeny jakoby podle světského modelu. Of the troubadour songs and písní, které zpívali truvéři. How did the church react? Jak na to reagovala církev? Well, the church typically reacts by interdiction. Oops, I'm reading wrong. Církev na takovéhle věci většinou reaguje represemi. The first reaction was at the Council of Laodicea. První taková reakce byla na koncilu, který se odehrál v městě Laodicea. At the end of the 4th century. Na konci 4. století. And the church fathers decided now nobody will sing in the church except the priests. A řešení, se kterým přišli ti koncilní otcové, bylo, nikdo nebude teda zpívat ve sboru mimo kněze, který vede tu bohoslužbu. After that you get plain chant, which you know was performed in churches by the priests. A po určité době jakoby typickým projevem toho byl gregoriánský chorál, který zpívali pouze řeholníci. They prohibited instruments in the church. Dále se ten koncil usnesl na tom, že byly zakázány hudební nástroje and texts that were not from the Bible. A použití jiných než biblických textů. What was the result? K čemu to vedlo? There was no more singing, no more instruments in the church. Hudba v té liturgii byla velmi prostá, bez zpěvu celého shromáždění a bez hudebních nástrojů. But people continued to sing at home. Ale lidé toužili zpívat a tak zpívali doma. And this lasted until Luther came about. To se změnilo až v době příchodu Martina Luthera. Yes, and that is, you can see about 1,000 years later. Tedy přibližně 1000 let poté, co zasedal koncil v Laodicei. You know about the achievements of Martin Luther. Postava Martina Luthera vám jistě není neznámá. Actually, I wanted to say something before, because a přesto mi dovolte jednu poznámku na Jan Hus was
way before Luther. Jan Hus působil přibližně 100 let před Martinem Lutherem. And the followers of Jan Hus, the Bohemian Brethren, I think I call it this way. Následovníci husitského hnutí, tedy Jednota bratrská. 10 minutes. He was the first one to revive congregational singing. You mean Hus? The Bohemian, yeah, Jan Hus. But the Bohemian Brethren who followed, they created many hymnals. V tom husitském hnutí a v Jednotě bratrské znovu ožil společný zpěv celého shromáždění. See, the reformers understood that in order to bring the truth into the hearts of the people, you had to have them sing it. Reformátoři totiž pochopili jednu zásadní věc. Pokud se máme stotožnit s tím, čemu věříme, pokud se má celé shromáždění s tím stotožnit, potom to musí zpívat. And there is a very rich body of hymns by the Bohemian Brethren. Existují rozsáhlé zpěvníky, které pocházejí z doby staré Jednoty bratrské. And I do actually have a quote. I'll find it here, it will be faster. Myslím, že tady mám i jeden citát. Yes. And this was about 1457. Přibližně z roku 1457. Okay. And they said, we want to bring the people to the truth through familiar sound. Jednota bratrská tam vyjadřuje to, chceme přivést lidi k pravdě skrze písně, skrze melodii, kterou znají. You see, this is really the core of the question. A to je přesně to, o co jde. If you want to bring the truth to the hearts of the people, pokud chceme oslovit lidi pravdou, you need to do it through familiar sound. Potom je důležité, aby tu melodii již znali. If you put the truth to unfamiliar sound, pokud píseň má sice úžasná, pravdivá slova, ale melodii, která je neznámá, nesrozumitelná, nestravitelná. Musical language the people do not understand. Tedy vyjadřená hudebním jazykem, kterému lidé nerozumí. It will not reach the hearts of the people. Potom je neosloví v hloubce jejich osobnosti. It reaches the minds, but not the hearts. Možná osloví jejich intelekt, ale ne jejich srdce. This is a very deep understanding of how religion works. A já myslím, že to je jádro toho, jak funguje náboženství. So when Luther came, když přišel Martin Luther, he just copies from the Bohemian Brethren. On vlastně používá jenom ten přístup, který již tady byl v podobě Jednoty bratrské. He says, I'm going to borrow the secular tunes. Rozhodl se, že bude používat světské písně or write new melodies in the same style as the secular tunes. A nebo napíše nové melodie, které budou ale v nějakém běžném tehdejším světském hudebním stylu. So that people can sing immediately. Tak aby je lidé mohli snadno a rychle zpívat. And they only have to concentrate on the words, on the truth. A soustředit se pouze na slova, která zpívají. Anybody who is a teacher knows that you cannot teach two things at the same time. Každý učitel ví moc dobře, že není možné učit dvě věci najednou. So if you want to teach new music and new text, new theology, it won't work. Tedy pokud chcete zároveň učit novou hudbu a novou teologii, bude se to tříštit. You focus on one single thing. Je důležité zaměřit se na jednu věc. And that was theology. A pro Luthera to byla teologie. So you take these well-known melodies and you put new words to them. Vzal populární známé melodie své doby a dal jim nový význam. Luther believed that the church was within the world, or should be within the world. Luther věřil tomu, že místo církve je uvnitř světa. And when he says when the Bible says we are the salt of the world, a když Bible říká jisté solí světa, does that mean we are going to separate the salt from the food? Znamená, ptá se Luther, to, že bychom tu sůl měli vzít a dát jí pryč od toho jídla? No, it means we are going to put the salt in the food. Why? To transform the food, to make it better. Ne, říká Luther. Naopak, sůl musí být přítomna uvnitř toho pokrmu, tak aby ten pokrm proměnila a změnila ho v něco lepšího. So the same with the music. A to samé platí o hudbě. So for Luther, it was important
to enter into this world with the music people were familiar with in order to transform the world. Luther chtěl oslovit svět, ve kterém žil, hudbou, kterou ten svět znal, která mu byla vlastní, a skrze nová slova ho proměnit. He had two concerns. He wanted the music to be appropriate. Měl dvě zásady, a sice, aby ta hudba byla vhodná. That means fit for worship. Tedy příhodná pro bohoslužbu. But he also wanted it to be relevant. Ale zároveň chtěl, aby byla současná, aby se dotýkala těch posluchačů. He wanted it to speak to the people. Chtěl, aby promlouvala k těm, kdo zpívají. And I forgot to say that before, that's what we call relevance. A to je další důležitá hodnota, tedy být aktuální, být relevantní, dotýkat se současnosti. So there were whole songbooks that were made up of these borrowed melodies. Dodnes se nám dochovaly zpěvníky, které jsou jaksi složeny z písní, které pocházejí původně ze světských melodií. And we call that in a technical term kontrafakta. Na to se používá technický muzikologický termín kontrafakt. You use an existing melody and you change the words. To znamená využít již stávající melodii a změnit slova. All right, what was the purpose of using these melodies? To have the people sing right away. Jaký smysl to mělo pro Luthera? To, aby lidé velmi snadno a rychle mohli ty písně zpívat. To be able to disseminate the truth very quickly. A zároveň díky těm písním rozšiřovat to nové chápání evangelia. And also to give the people some vigorous and energetic music. A dát lidem hudbu, která je živá a plná energie. All right, let me see. I need to skip certain things. Yes, there's many things I would like to say to nuance what I'm just saying here, but I don't have time. You have to read it in my book. Simple. Ještě bych mohla k tomu dodat plno dalších věcí, ale už na to nemáme čas. Nicméně vy si všichni koupíte mou knihu a tam si to přečtete. It's the reality. Okay. Tak to je. All right, now let's turn to Calvin. Pojďme ještě zmínit několik slov o Calvinovi. Shortly after Luther, in the French-speaking European countries, Calvin was the great reformer. Calvin byl mladším Lutherovým současníkem, který působil v francouzsky mluvícím světě, kde rozšiřoval reformační myšlení. Totally different approach to music. Jeho přístup k hudbě byl ovšem jiný než Lutherův. Okay. And Calvin, what do I have here? This. Let me see. Yes. Okay. All right here. Some of you know the Calvin's theology. Určitě někteří z vás vědí něco o Calvinově teologii. Calvin's theology is a theology of separation from the world. Calvin byl přísný a propagoval to, že církev by se měla oddělit od světa. A theology of the election. There were only so many who were going to be saved. Bez pochyby víte, že Calvin byl velkým teologem predestinace, tedy předurčení, vyvolení, kteří byli určeni ke spáse. And those who were elect, they had to separate themselves from the church. From the world. From the world. Ti, kteří byli vyvoleni, se měli oddělit od toho hříšného světa. So this is reflected in how he saw music in the church. A to se bez pochyby odrazilo i v hudbě, která se objevovala v reformované církvi. He looked at instruments as an infamy. Hudební nástroje chápal jako něco, co je hanebné. And he threw all the organs of Geneva into the lake. Dokonce je známo, že všechny varhany, které byly v ženevských kostelech, nechal naházet do jezera. Then he did not accept harmony, only unison singing. Vícehlasé písně nepřijímal, pouze zpěv, který byl unisono. The unity of the church expressed in unison singing. Jednota církve, jednota těch vyvolených se projevovala v jednohlasém zpěvu. He wrote new tunes. Well, his musicians wrote new tunes. Hudebníci, kteří působili v reformované církvi, psali nové písně, melodie, nápěvy. Very simple, very straightforward, no rhythm. Které byly velmi jednoduché, velmi přímočaré, které neměly žádný propracovaný rytmus. And only biblical texts. A byly založené pouze na biblických textech. So I'm putting in parallel these two reformers here.
Ty sloupečky vám dávají porovnání různých přístupů mezi Lutherem a Calvínem. Okay. Luther saw the church as having a function in the world. Luther chápal roli církve jako entity, která existuje uvnitř světa. For him, life, the life of a believer was an affirmation of joy, and you also had to affirm life, live to the fullest, eat and drink. Křesťan byl ten, kdo žil svůj život naplno, jedl, pil, užíval si život a žil ho v radosti před Pánem. The role of music was to touch the hearts. Hudba měla zasáhnout srdce. That's what I call rhetoric. He kept the old and introduced the new. That's a very important principle. Využíval jak to stávající, tak nové prvky, které vznikaly v jeho době. It's a principle that was drawn from the Bible. A to je princip, který objevujeme už i v Bibli. When under the prophet Samuel in the schools of the prophets, when they learned poetry and song, they kept the old they had received and they brought the new in also. It's a very old principle. Tenhle princip se objevuje už v prorockých školách, které existovaly v době proroka Samuela, kdy žáci těch prorockých škol se drželi té tradice toho starého, ale přidávali k tomu i nové. So Luther is not afraid to borrow from the secular. A na základě toho Luther nemá obavu vypůjčit si melodie, které pocházejí ze světské hudby. His purpose was to renew the church. Jeho cílem bylo obnovit církev. Now, Calvin was suspicious of the world. Calvin měl velmi podezřívavý postoj k světu. We have to get out of the church. Of the world. I keep saying the same mistake. Od něj se. He was suspicious of the world. Od něj se musíme, od toho podezřelého světa se musíme oddělit. So his approach to life is one of discipline and austerity. Jeho přístup k životu, to je přístup přísnosti a disciplíny. Renounce all the pleasures of the world. Zřekněme se všech těch světských potěšení. Music for him had only a symbolic role, not a rhetoric role. Hudba neměla pro něj kázat, tak jako pro Luthera, nýbrž byla pouze symbolická. Only the old was acceptable. Jedině to staré bylo přijatelné. So he created music that was separate from secular music. Vytvořil tedy hudbu, která byla vlastně úplně oddělená od hudby, která se hrála mimo církev. Of course, the purpose was to separate the believers from the world. A jeho cílem bylo oddělit církev od toho světa. So I'm asking the question, where do we stand as Seventh-day Adventists? Kterou z těch dvou cest si vybereme my jako adventisté sedmého? Which camp of these two do you think we identify with? A identifikujeme se s Lutherovým nebo Calvínovým přístupem? You don't have to answer now, but I want you to think about it. Nechci, abyste odpovídali, stačí mi, když o tom budete přemýšlet. Maybe we should have both. Možná bychom měli hledat nějakou symbiozu mezi Because we believe to be the salt of the earth. Věříme přece, že jsme povoláni k tomu, abychom byli solí světa. We believe that it is our mission to transform the world. Že naším posláním je proměnit svět, ve kterém žijeme. But we also know that it's written in Revelation. Ale také víme, že ve Zjevení je psáno: Come out of Babylon. Vyjděte z Babylona. Okay. So another tension. A znovu jsme v napětí. Okay. In the world, but not of the world. Ve světě, ale ne ze světa. Very difficult to realize. Very difficult. It needs a lot of discernment. Jakou cestu zvolit, k tomu je potřeba moudrost a rozpoznávání. But this is what we have been called to. Ale k tomu jsme povoláni. To enter into the world, to transform the world. Vstoupit do světa, proměnit ho. So that then, at the end, we will be found as separate. Abychom na konci byli těmi, kteří byli nalezeni jako oddělení od Babylona. All right, I think my time is up. Myslím, že čas vypršel. Again, you can read the rest in my book. Zase, zbytek se dočtete v mé knize. I have lots of quotes by Ellen White in my book. Ve které se objevuje mnoho citátů Ellen Whiteové. And of course, much more detail on all these things I was talking about. A mnoho dalších historických detailů. But in the next section we will talk about how to deal with praise songs, with contemporary music. V další části se budeme bavit o tom, jaký postoj zaujmout k soudobé křesťanské hudbě.